Kluci, kteří říkají, a co budeme teď kritizovat, když nemáme tu partaj, do koho se budeme strefovat. Já myslím, že to je názorný příklad, že máme do koho se strefovat, máme proti čemu bojovat. A já myslím, že jste řekl na začátku, aby jsme si to nebrali osobně. Já si myslím, že naopak, že bychom si to měli všichni brát osobně. Já se domnívám, že jak kdo má živé svědomí a jak kdo se podal tomu trendovi. My jsme šli na naší poslední výstavě tak daleko, že jsme dokonce objednali rakev a pohřbívali jsme občanské fórum v Teplicích. Bylo to pro řadu lidí s podívením. Ale bylo to symbolické. Bylo to symbolické, byl tam umístěn věnec, na kterém byl napsán na stuze věrní voliči. Takže jsme se důstojně rozloučili vlastně za celý národ s velkou kolektivní ideou, která byla takto pohřbená. A já se domnívám, že to je právě velmi symbolické a příznačné pro tuto dobu, že pravděpodobně prožíváme konec velikých ideí, vůbec kolektivní ideologie, že všechno se transformuje někam jinam. Nicméně ta podstata, hamižnost člověka, jeho blbost, jeho zvůle, touha pomoci. A všechny tyto trendy, které vidíme v podstatě u nejvyšších představitelů, jsou vlastně dobrým příkladem pro, jak se dříve říkalo, národ a masy. Takže je to trend, se kterým budeme muset zápolit, a já se domnívám, že pokud v této zemi byli slušní lidé, že se nemohou vyhnout této válce, tomuto trvalému boji, že to je vlastně náš úděl. Pokud se nechceme nechat zavalit touto ničemností. Autor, jeden velmi chytrý autor v knize Setkání žigát napsal, když jsme byli mladí, tak jsme si, je to na jiné téma, ale je to totéž, tak jsme si mysleli, že maloměšťáci umírají s námi, ale oni se rodí stále noví. A já si myslím, že tady je právě místo umění, že vždycky má s kým bojovat. A transcendentálně nastupovat tam, kde nestačí politika a jiné věci. Skutečně blbost je nesmrtelná. Tetečka. Připijme na zdar výstavy, která proběhla těchto prostorách. Já bych se chtěl za vaši skupinu hlavně poděkovat panu Polaní. Ježiši, to snad tak krásné přijetí v tomto městě a tak krásnou výstavu musím. Já vám děkuji. A já si dovolím tuto krásnou fyzičku dát naší trvalé a vděčné návštěvky. Ježiši, tak si ale, pane místostarosto, přitupneme. Ve středu jsem si čukala ze starostou a místo starostou, tak ještě vy jste zůstane dotčené. Děkuju. Já jsem totiž ve středu držela 85. Ježíš, to je krásný věk, no tak to myslíme. Asi takhle to je. A vy jste tam scházel. Mě na oslavy nezvou, já jsem na práci. Nic se neděje. Já už se tady učila výstava stálo pod tíhou nějakého myšlenky. Je to pěší. Já bych to
Tenhle ten styl. Já se těším, já jsem si to pořádně tím začátku mě to, ale právě to ne. Vlastně jsou nám sluterové jednotlivá tadyhle. Tadyhle, Pavle, paní, která dělá krásnou keramiku, tady na drbě. Kde tady máme ještě dalšího? Ty jsou jako někde mimo. Myslím, že čtyři, no, ale dva utekli někam neznámo kam. A mladí lidi chodí taky k vám. Thank you.
hochgeehrte Damen und Herren, velice vážené dámy, vážení pánové, liebe Schwestern und Brüder, milé sestry, milí bratři, es ist eine große Freude für mich, je to velká radost pro mě, schön laut sprechen, ne? Eine große Freude für mich, Sie zu begrüßen zu dürfen, alle. Je to pro mě velká radost vás tu všechny přivítat. Zu Beginn dieser Ausstellung, zahájení této výstavy, die auf jeden Fall ein Stück über der Schöpfung Gottes zeigt. Která každopádně ukazuje část práce stvořitele. Ich begrüße die Künstler, besonders die Künstlerinnen und Künstler, Künstlerinnen. Obzvláště vítám umělkyně a umělce. Künstler, Künstler, besonders Frau, Frau. Hlavně paní Vě Bonáčková. Sie hat etwas Angst, sie hat gesagt, sie hat etwas Strach, Strach hat sie gesagt. Aber wenn ich dabei bin, brauchst du keine Angst zu haben. Keine Angst. Aber ich freue mich, dass sie etwas Angst hat. Es ist gut, weil da spürt man, sie ist engagiert, sie ist ganz bei der Sache. Es gibt Leute, nicht wahr, die machen alles, alles, ja, und sie haben keine Angst. Das ist nicht so gut, weil es nicht menschlich ist. Zum Menschen gehört auch die Angst. Weil wir spüren, dass wir nicht alles können. Und wir fragen, geht das, geht das, geht das nicht? Das ist ein gutes Zeichen. Also, ich begrüße die Künstlerinnen und Künstler noch einmal. Frau hat mich gebeten, Sie zu begrüßen und auch gleichzeitig dann nachher, später, den Segen zu geben für die Ausstellung. Hören Sie zu! An Gottes Segen ist alles gelegen. Wenn Gott das Haus nicht baut, bauen die Bauleute vergebens. Wenn Gott nicht die Stadt bewacht, machen die Wächter vergebens. Das können Sie glauben. Das können Sie lassen. Ich glaube es. Und so sage ich, es ist gut, dass die Frau, wie heißt sie? Raczkowa. Frau Minte, leider, ich bin ein dummer Mann. Ich vergesse sofort die Namen. Ja, das ist ein Trauerspiel, aber es ist leider so. Es ist so. Also Gottes Segen will sie, möchte sie gerne, dass ich den Segen gebe über die Ausstellung. Und das ist wunderbar. Und gleichzeitig wunderbar ist, dass Menschen hier zusammenkommen, alle sie zusammenkommen hier, um diese Ausstellung zu eröffnen, Es nützt nichts, wenn die Künstler alleine für sich die Kunstwerke schaffen. Sie brauchen das Publikum. Publikum, ein aufmerksames, waches Publikum. Sie spricht gut Tschechisch, ne? Ja. Und da seid ihr. Die gehören zusammen. Zu der Ausstellung gehört nicht nur die Künstler, sondern gehören auch die Zuschauer und die das Kunstwerke bewundern. Also ich persönlich freue mich, dass Sie das hier im Kloster machen. Ich verspreche Ihnen, dass der Segen Gottes darauf ruhen wird. Ich
jetzt höre ich auf. Ich komme an den Mann drauf. Der Bürgermeister steht da hinten. Bürgermeister, komm her. Das sehe ich dir gerade. Starosta, Avanti. Komm her. Starosta, Rossi. Ich habe ihn noch nicht begrüßt. Ich glaube, der Chef von Ossig. Der Chef von Ossig ist nämlich nicht hier. Nicht, sondern hier. Das ist der Chef. Starosta heißt, er trägt Sorge für die Stadt. Alles, was hier passiert. Co? Protože ten křížek, co tam má? Protože tady šéfem tady toho kostela. Dámy a pánové, vážení přátelé umění, dostalo se mi té cti hned po panu Opatovi, abych vás uvítala na druhé výstavě výtvarných děl severočeských výtvarníků s názvem Tentokrát. Tento název vyplynul ze zkušeností s první výstavou v loňském roce. Tato výstava s názvem The Time byla pro velký úspěch o celý jeden měsíc prodloužena. I proto se její tři účastníci dohodli uspořádat nezávislé pokračování na volné téma, abyste mohli shlédnout nová díla, která vytvořil. Přizvali si k tomu i další autory. Původním výtvarníkům z Loňska, Rudolfu Velvarskému, Petru Rajmanovi a Věře Mráčkové, se letos připojili Pavel Kreml, Zdeněk Petřík, Emil Pejša, Ivo Medek, Martin Holík, Markéta Dimitrovová a Jiří Křišta, který nás bohužel letos v červnu opustil v nedožitých 40 letech. Za malou chvíli tedy můžete shlédnout díla 10 výtvarníků. Jejich stručné zpovědi o jejich výtvarnické činnosti jsou k nahlédnutí uvnitř katalogových listek. Výstavy Věrka Mráčková bych chtěla mými ústy poděkovat zejména panu Opatovi Oseckého kláštera, páteru Bernardu Tébesovi, za to, že propůjčil tyto prostory k organizování této výstavy. Potom panu starostovi našeho města, panu místostarostovi, který velmi přispěl svou iniciativou a střícným postojem, potom kulturnímu výboru zastupitelstva za doporučení a pomoc, firmám Tu, Spektro a Zero za propagační tiskoviny, autolakovně pana Klase a Němečka, panu Korandovi, majiteli restaurace U Kováře, a manželům Kafanovým, majitelům drogerie Osek, za sponzorské dary. Nyní by se pan Opat odebral do vnitřních prostor areálu, kde tuto výstavu posvětí, a vy budete pokračovat. Ano. A teď máme hier. Moment. Wollen Sie da sitzen? Danke. Ne, dovnitř panu Patu udělá tady. Den Segen schwenke ich nach Hause. Požehnání vysloví pan Opat tady. Und dann gehe ich mit Weihwasser durch die Ausstellung. A potom půjde s tou svěcenou vodou výstavu. Sie können folgen oder Sie können einen Drink nehmen. Můžete následovat, anebo si jít tady. Gut, also ich gebe jetzt den Segen für die Ausstellung. Und dann gehe ich hinein. Und wer mitgehen will, kann mitgehen. Und wer nicht mitgehen will, der geht hier einen Drink machen. Das über Lautsprecher, das ist so. Also, gütiger Gott. Du hast Himmel und Erde geschaffen. Die Sonne und die Wolken. Den schönen blauen Himmel. Du bist der Schöpfer der Welt. Nicht wir.
Das glaube ich. A tomu věřím. Und ich bitte auch alle anderen versuchen es zu glauben. A prosím také všechny ostatní, aby zkusili tomu věřit. Wenn du der Schöpfer der Welt bist, země, bist du auch der Schöpfer der Kunst. Potom si také stvořitelé umění. Die Kunstwerke, die hier ausgestellt werden, sind letztlich dein Werk über Menschen. Gott, du brauchst die Menschen. Du willst, dass die Menschen mitwirken an der Welt. Und dazu gehört auch die Kunst. Gott macht das nicht allein, sondern er will die Menschen. Die Menschen sollen mitarbeiten. Das entspricht der Würde des Menschen. Jeder Mensch hat eine große Würde. Jeder Mensch ist mehr wert als die ganze Makro- und Mikrokosmos. Das geht alles weg. Aber der Mensch nicht. Seine Seele bleibt. Ewig. Jetzt bitten wir dich, Herr, Herr der Schöpfung, ob wir es glauben oder nicht, um den Segen für diese Ausstellung. Wenn ich um den Segen bitte, glaube ich, Herr, dass du uns unterstützen wirst und dass du uns wirklich helfen wirst, dass diese Ausstellung zum Wohle der Menschen, zur Freude der Menschen ist. Dazu erbitte mir deinen Segen. Du segne diese Ausstellung und alle Menschen, die sie vorbereitet haben und die Bilder gemalt haben und die Werke geschaffen haben, der allmächtige und barmherzige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Viel Freude. Wir gehen jetzt hinein mit Maiwasser. Komm mit der Bär her. Než pan Opat požehná tuto výstavu, tak mi dovolte, abych vám popřála prožití příjemných chvil nad ukázkami výtvarných děl, které si budete moci prohlédnout hned po tom, co pan Opat provede požehnání. Mezitím tedy budete poslouchat ještě tento skvostný soubor Muzika Puella a já vám přeji nic jiného než příjemné zážitky. Čekaj, to je to.
Ten máš svůj. Se pone muy
Thank you.